to nahrávat? Jo, už to fičí, jakž tak fičí, teď doufám. Anyway. Já. By the way, pak nevíte, co hraju, tak hru budete mít v popisku, jo. Já nemůžu moc mluvit, takže já pokud tamhle uslyším moje pravý jméno, tak co nejrychleji třeba se stlumím, jo, anebo prostě já se střihnu, jo, protože ještě se nechci oddávat, jo, kápeme se. Jinak mám novou jmenovku, jo, to jste si mohli všimnout, jo. Jinak, jo, mám generální načasování, že já natáčím zrovna další videjko zrovna před letníma prázdninama, jo, protože jakoby bude mě spoustu věcí mě bude čekat v nové škole, ano, osobně. Takže tak. Ui. Tak. Ano, moje praktické parkování. Hele. Zase minuta? Dobrý, jedu. Já totiž tu hru jsem začal hrát asi tak, co já vím, asi tak před 25 klasika, před 25 minutami zpátky, jo. Já jsem se nudil a chtěl jsem natočit nějaký nový videjko, jo, tak jsem si řekl, no tak proč tyhle, tak zkusím schválit teď tu hru, no tak kolik lidí schválně na této tam, jo. Já osobně teď budu mluvit častěji i česky, jo. Někdy mě uslyšíte nadávat, hlavně jo, takže se vám omlouvám moc za můj vulgarismus, jo, a za podobně, jo. Hlavně pro ty, kteří budou studovat, to například studenti například ze školy, jo, nebo tak nějak, jo. Pokud je budu mít nějaký, takže tak. Jdeme do gamblet. Padne hovno. Ano, padne. Mohl by být horší, ale dobře. Ok, takže máme 15 000. Ok, tím pádem, co tady bychom si teď stojí 13 000. Hele, jakoby, něco říká, že větší cena je prostě lepší. Tak, bude taková malá patvrda, tak, teďkon. Oh, to já mám rarku, ok. Tak schválně. O můj bože. Kamo, to je tak pomalý. Ok. Já to seru. Přímě, teď. Já brzdej tu. Krásku. Ono tady to se jmenuje, pokud si dobře vzpomenu, jo, tak tady ta hra se jmenuje Car Flippers, nebo já nevím, asi tak Flippers. Co já vím. Jo, takže tak. Jinak pokud se zapomenu, jestli mi to uslyšíte mít první jméno, tak prosím vás mi tak neříkejte ani v komentářích, jo. Já si chci udržet můj anonymitu, jo, takže bych byl moc rád, kdybyste nebyli takový malý zmrt jako dnešní děcka, jo. A neberte to hnedka s urážkou, jo, já jenom prostě jenom nechci se moc odhalovat, jo. Takže na rovinu, yep. Okay. To kolik to tam bylo? Kamo, proč to vždycky to musí vypadat tak fucking sauce? Tak schválně, takže z 0 na 100, za 3, 2, 1. To bylo kolem 10 až 15 vteřin, pokud si to umím dobře vypočítat z hlavy. 10 až 15, a tady to má kolik? Jo, takže já to vidím na to, že tady to je dle mě oficiálně pomalejší. Nebo neoficiálně, what the fuck. No prostě to starý tady touto, no. Klasika. Ale, no. Tak já se vezmu tady to.
Prosím, ať mi padne něco. Tokia Karm. To je Tokina Karm. The fuck is this? No, já to takhle eru a půjdu na tohle. Tak. Teďka si dáme tady to opravit. Oh fuck no. Kolik budeš mít? Ukaž. Okay. No tak tím pádem prodáme. A fuck moje foko. To by taky prodáme bohužel. Jasně, to mě jasně logicky vyhodilo. Do prdele, milko. Kam já nevím ani co mi je, ty vole, mimolku. Ui, okay. Ui, fuck. Kurde, ta bestie je ale hodně drahá. Fuck. Co tady dělá on? Ok, takže na to vybírá prostě random prostě lidi, který já mám z přátel. Ok. Když jsem měl lákat ta epika, ale bohužel já jsem až moc chudý jako Come on. Beru. Kradu ti to osobně. Jenom vás varuju, jo, nikdy mi nedávajte takhle pěkné autíčka, dopadne to tak, že já si je ukradnu. Legální. Jinak, nevím proč, jestli já jsem jediný, jo, ale mně se zdalo, že já jsem nedal sběratelů, ale mám jich 18, jo. Takže bych byl moc rád, kdybyste mi dali odběr, jo. Jestli se kouknu potom v tom videjku, kolik má odběratelů, a budu tam mít už 20, tak já se z toho fucking poseru. No tak tam to je stěno, tak na tamto eru. Alberka má něco. Fuck. Jakoby? Ne. Walter White, jo. Aha. Taky stopit. Okay, dáme si dají gimbal. Skip. Mohl by být lepší. Okay. Tak jdeme zkouknout. Můj bože. Ok, děkuji. Já si to kam mě jebe. Já se pokusím si co nejvíce si našetřit a potom si koupím nějaký dobrý fárko. Budeme dělat taky, že jestli to vůbec neviděl, ano. I když mě to klasika, no, i když jakoby no, dobrý. Ui! Oh fuck! Oh fuck! Jestli mi budete říkat, že jsem prý ženská za vlantem. To je jenom skin, jo. Jenom mě to líbí, no teď jo. Takže když tak... Man, you're a bitch. Tak... teďka... Dire. A já tady jsem se aktivoval trošku nějakou klávesu. Sorry. Ty sick, so shake. Ano. Ok, další. Jau! Kam, já nevím, co se udělal mě nějaká. Jo, to je na ty daný. Jasný. Takže, tebe prodáme.
Já se kouknu. Tak, jo, jdeme zkouknout. Teď to vidím, že to má jasný problémy. I když vím, že oba to mají... Popravdě mě se líbí teď touto. Takže s bohem. 13 000. To je ne. Peace. Okay. Jdeme na této. Bum, bum. Doufám, že nedostanu za této nějaký copyright, jo, protože v jednom z mých videí, kde jsem hrál Solo Battles na toho guida, tak jsem dostal nějaký autorský práva issues, jo, takže jsem nemohl, no. Ale počkat, 43 a... já už teď vidím jednu moji karku. Tank. To je epic! To je kamo, to je rarka. Oh, holy shit, kamo, tak tebe si beru hnedka domů. Ty jedeš se mnou. A jako furt ty brzy jsou furt horší, abych se nakouknul, kde to získat. Oh damn. Repair a rare vehicle. Okay. Jdeme se skvěle kouknout. Fuck! Já... Mohu už? Děkuji. Kámo, to prostě to řve. To je prostě něco, co prostě kámo nechceš kámo mít prostě u sebe to ve 3 ráno, aby ti to řvalo kámo před barákem. Fuck! Au. Ano. Ano, přesně tak. Ženská joke. Prosím vás, pokud tady to sleduje nějaká si fanenka, ta nějaká silka, která chce být moje fanenka, jo, tak prosím vás, berte všechno bez urážky, ano. Protože já někdy prostě dělám až moc divoký vtipy, jo, chápeme se. Dejte si beru, děkuji. Ok, a teďka hlavně potřebuju. Já to už takhle. Ale mi aby. Ale tačuc. Ne, fuj, to bylo ze mě až. Já se vrátím. Ne, možná za 10 let. Skláně. Je to na to podle... Ne, to je kam prostě random. To je prostě na to, kam to dopravdicky to prostě pojede, ok. To je ale hodně vytuněný fáro, tady to. Kdyby co byl bych rád, kdybyste mi dali alespoň palec nahoru s odběrem a se zvonečkem, jo. Budu to brát jako, že mě máte rádi za to, jo, za to, že jakou bolest tady zažívám. Jo, místo vás, jo, chápeme se. Co teď to za auto? Man, what the fuck? Dobrý, nice, já jsem se ale nežádal to tvé auto. Já si ty ukradnu. Proč? Ale, vyjde to. Že já... No, tady to, jo, čekat. 43, 4... Ale když tam to bude ještě dražší, čekat. Au. Tak, teďka. Jdeme na opravu, kotě. Co jsem to právě řekl? Tak, ne, tady to. Kam někdy koukám až moc rychle. Goddamn. Tak, teďka. Když já se tady koupím co nejvíce těch normálních. Tebe tak prodám s bojem, kamero. Bylo mě. Čtyřikrát šance. Nice.
A fuck. What? Sorry. Ty desky počkat, ale jsem si jistý, že teď ten kabát a teď to oblečení mám taky. Jo, neptej se mě proč. Proč? Proč mi to děláte? Jo, protože to kámo, o 2000 kámo dražší, takže mi to dáte, jo. Are you serious, my brother? No, tak jdeme na to, no. Čekat. Ale, udělám jednu rychlou věc. Co to je za tip? Fuck, a beru. Já to musím kupovat. Tebe nekupuju. Já ho notuji i škrst. Dragonix, ty jsi fakt typ, ty vole. Tak, teď jsme tady. Tak. Já potřebuju. Nice, tebe beru hnedka. Ale tady samozřejmě potřebuju i nějaký to fárko. Který je prostě common, jakože chápeme se prostě, jak gamblíte, tak tam máte tu shadow. A já jí to nějak nemůžu najít. OK. Pokusíme se co nejrychleji dovést tady to a potom se mrnu. Jde najít další, protože já bych moc rád dostal další bordel a za ten bordel bych si vylepšoval auta. Jinak tady to je první kapitola, jo, první kapitola tohle videjka, jo. Takže jenom abyste to věděli, jo. Jinak budu vítat každýho novýho odběratele, jo, pokud vás baví moje videjka, jo, a baví vás, jak tady dělám různý blbosti a různý kravy, jo. Tak budu moc rád, jo. Protože já nebýt lidí, kteří mě tady podporujou, tak prostě je to úplně DDS, jakože mega DDS, yep. To je epic! Holy shit the hell, what the fuck? Prosím, legendárka. Zastav! What? 140. Jsi se posral na 140 na 1000. Oh, holy shit. Právě se zase tak kam udělal. Kurde, to rve, ale. OK. Je to opravený? Protože ne. Tak. Gimme your never. Můj bože. Ani jsem za to moc musel utrácet, W. Tak jo. Počkat, já se kouknu, jestli jsi opravný, ale... No jasně, já jsem měl tak výgraj instinkt. Tebe prodáme, tebe opravíme a prodáme. Tak. Tak dáme jezdit. A teď to řve. Kam to se něco, kamo, co nechceš kamo potkat, fakticky jo. A já potřebuju? No kamo, já využiju ty šance. Co ta opice tady? Já si kupuji tady to, ano. Ber tady to. Mimbalomba, co ty chceš? Ne, man. Baby container. Lock. Buy a lock. Teď vám řeknu pravdu o mě. I'm free to win player. Not but já bych psal normálně rychle, jenomže tady mám trošku to. By the way, pokud nevíte zkrátky, tak
FTV tak je free to win hráč, jo. A PTV tak jasně, že znáte pay to win, jako že zaplatil vyhráš, jo, ale já prostě jsem free to win, jo. Takže já tady neplatím nic, jo, já tady prostě libovolně, jo. Klidně vám tady můžu ukázat, jo, třeba nevím, tady si koupím, jo, třeba, nevím, za 19, jo. Vidíte, jo, že mám tolik robuxů, jo, takže já vůbec nic nekupuju, jo. Já prostě to nechávám prostě na hře, jo. I když to brečím, jo, ale stojí to za to. Jo, počkat, já jsem to chtěl vylepšit, ty vole, ty vole, japuju, jaký japér a... Okej. To opravíme. Damn. Tak se jako... Ukaž, jak vypadá. Ok, ale... Ještě co na to se... Tak jo, tebe prodáme. Mi to líto, ale ty taky budeš muset dejít. Tak. Máme 100. Hej, pokud já nebudu tak blbej a dám to, tak bych mohl mít i ten Mercedes, což, ale nevím. Nevím, ale. Ježiš Kriste, ten jak move. Jedu. To, ten řve, tady to ty. Fá. Normálně fá. Takže teďko hlavně zkoukat hlavně po cenostech. Já tady vidím už jednu cenost. Akorát. Já udělám jednu věc. Já tady prodám. Já si tady koupím. Ano, koupit. Protože hlavní taktika na začátku, jo, co já bych vám osobně jako začátečnický mini youtuber prostě doporučil je to, že kupujte nejdříve tady teď, jak to vidíte, jo, prostě common, jo, prostě běžný, jo. Prostě auta, jo. Tak bych vám doporučil, jo, si je nejdříve kupovat, jo, protože když máte tolik těch burdelů, těch common prostě jakoby běžných, jo, jako já, tak si těm hodně vyděláte. A to myslím jakože sakramentsky, jo. Já některý, on to má i... já jsem zapomněl kontrolovat číslo. Ono totiž je to vždycky začátečnický, tak je nejlépe bych vám tam doporučil vydělávat, protože jakoby začátečnický auta vám vydělají. Jakože hodně dobře. Hodně dobře. Ty, jako udrženost je hodně jakože nadme síly. Tak teď dáme tady to, dáme upravit. Nice. Tak. Takže to máme 100... Why you do this to me, babe? Okay. No tak teď se koupíme. Tak. Damn. Holy shit, heavy, what the fuck? Oh. Hey, yo, what the to bolí. Počkat, ne. To jsem neudělal, že ne. Počkat, a já to můžu dělat recover. Jo. Já to můžu dělat recover. Já jsem to prodal až moc, teď se mluvám. Já udělám recover, jo. Haha, já to věděl.
Ano, teďka se přiznávám, udělal jsem hloupost, jo, to se přiznávám, ale já přemýšlím to, jo, já u toho i přemýšlím. Takže koupím, takže otevřeme, skip. Oh damn. Oh fuck. Já se dostanu zase zpátky na linii, nebojte se toho lidi. Já vím, co dělám. Já teďkon udělám jednu... Epic. Ale to mám jako dost... Epic from... Já. Trošku zapomínám. Tak jo. Teďkon dáme tohle, dáme... Pravit. Tak, dáme prodat. Čekat. Já dám ale jednu věc. Já se kouknu. Ok, tady není nic. Tady není nic. Dobrý, nikdo tady není z mých friendů, je to dobré. Tady dáme port. Kamo, to je tak pomalý teď. Kámo, ty si chceš že na mě vyleštit svého? To je debil. To je debil. Já pojedu tady. Ano. Nice. 3000, damn. Junkyard. Beru. Ano, hnedka jsem to ukradl. Port, tady to není. Co aukce, tady to tak. What the f... Okay. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Max 20 a co? Come on, nevím. Come on, nechci, kámo. Víš co? Já to prodám. Počkat, ale kouknu se. Jo, to mi vyjde, to mi vyjde. Jau, to bolí. Mé peníze. Počkat. Ale. Jo, koupím. Mám tady to tady. A do piči. Ajajaj, já už nemám. Já už nemám. Ajajajajajajaj. Počkat. Ale já jsem chytrý, já nejsem tak blbej. Dáme skip. Dáme to. Tak. Dáme to. Ok. Jo, já teď potřebuju hlavně tohle. No jo. To je skvělé. Tady tebe vlepčíme. Kráska. Ale i tak prodáme. Teďka uděláme jednu věc. Nebo taky ne. Pika se spamula. Kde je? What the fuck is this? To... Aha, tak už vím, kde se beru tak předražený krásky. Jo, počkat. Já se vezmu tady to. Máme ještě pár tisíc. Ale hádám, že tady to nenajdu. Takže dáme tady to. Tak a půjdeme zpátky do
moje base už tu. Jdem, ok. Tak, teďka. Dáme opravit. To by bylo. Dáme prodat. Teď to dáme opravit. Teď to dáme hezky prodat. Tak mám. Jdem. Nice. Nice. Dobrý. Dobrý den, pane. Yes, to je osobně... What the... Jo, takhle, ok. Ok, počkej, dá bych tím pár. Yeah. Engine. A to mám ale otevřít. Už je? Jakoby? Ani nevím, ani to mám otevřít. Počkat. Tutoriál. To je skvělý a já potřebuju. Kámo, a já potřebuju tutoriálož. Já potřebuji vědět, kde to sakra udělat. Ok. Čekat. Já dám to, že tady z nás to. Uděláme jednu věc a to je ta, že znova se vydělám. Třeba na 100 000, aby mi to vyšlo. A je to. Ne, tam teďka nejdu. Brr. Tak, teďka vezmeme si tato, opravíme, tak, tady to prodáme, tak, kam to už natáčím půl hodiny. Ok, já když tak mezi tím budu pracovat ve vývoji a já se s vámi loučím a tím čus, loučím se s vámi, dámy a pánové.